To neumím. Takže nazdar děcka, vítám vás u dalšího videa na kanále Svaly doma, kde se vám snažím ukázat, že cvičení není žádná věda a že vypadat dobře můžete, i když budete cvičit třeba někde na zahradě. A dneska se podíváme na jednoduchý video, kde si ukážeme 5 nejlepších cviků s mini posilovací gumou pro ženský na nejkrásnější zadek a nejlepší nohy. Takže nebudu to dělat sám samozřejmě, protože jako já na to úplně nejsem s těma svýma kuřecíma nohama, ale mám tady na to legendární postavu z videa ze souboje Titánů, který jste mohli vidět už dávno, a to je Aja. Ona se trošku stydí, ona sem nechce moc jít, no ale bude tam, no pojď zamávat jim aspoň. Je dobrá. Předtím, než začneme, než Aja začne předvádět nějaký ty cviky teda s tou mini posilovací gumou, tak ty posilovací gumy je několik typů samozřejmě. Já tu mini posilovací gumu, protože nejsem holka a ty cviky nedělám, tak ji samozřejmě nemám. Ale pokud ji nemáte, tak si můžete jednoduše udělat uzel na té velké posilovací gumě a potom si jednoduše přeložíte na půl a máte z toho tu malou posilovací gumu, která na to cvičení bohatě stačí. Všechny ty cviky, které si tady za chvilku ukážeme, nebo který vám teda ukáže Aja, tak můžete dělat buď jenom s vlastní váhou bez té posilovací gumy, a nebo prostě tady s tou posilovací gumou, aby jsme u tady těch cviků posilovali mnohem víc to hýždový svalstvo, jo, proto to vlastně děláme, takže hýždový svalstvo, jo. Tím, že budete u každého toho cviku roztahovat ty nohy, budete se snažit napínat tady tu malou posilovací gumu, tak u toho budete zatínat pořád u každého toho cviku výrazně to hýždový svalstvo a díky tomu budete mít kulatější a pevnější zadek. Takže mrkejte dál a jdeme se vrhnout na první cvik. První cvik, který bych zařadil mezi ty nejúčinnější na ten zadek a na ty nohy, který potřebuje teď vypracovat, jsou klasické dřepy. V případě tady s tou malou posilovací gumou, k tomu ještě budete víc zatínat to hýždový svalstvo, ještě víc vám u toho bude ten zadek pracovat. A samozřejmě, když se budete snažit jít s těma dřepama co nejhloubš, tak potom to na ten zadek půjde úplně nejvíc, takže potom to zabírá na úplně celý objem toho hýždového svalstva, hamstringy, kvadráky, ty boční hýždový svaly, prostě celý ty nohy, celý ten zadek, a pochopitelně tam platí, že čím hloubš, tím pro vás to bude lepší. Rozhodně celou tu dobu se snažte roztahovat ty nohy od sebe, natahovat tu posilovací gumu, aby tam ta prdel byla pořád v tom zatnutí. Druhý cvik, který bych určitě doporučil, je tady ta chůze do toho boku. Samozřejmě zase, vy tím, že tam musíte potýkat s tím odporem té posilovací gumy, tak ten zadek dostává hodně zabrat. Tím, že jste tam pořád v tom podřepu, tak u toho zároveň pořád jedou ty kyčelní ohybače a ty nohy, zejména ty kvadráky, u toho budete hodně cítit. A celou tu dobu se snažte opravdu tu prdel zatínat a bejt tam v tom neustálém podřepu. To je ten princip, snažte se tam držet to rovný záda. Ty ruce si držte před sebou, abyste udržovali tu rovnováhu, a uvidíte, že ten zadek a ty nohy vás budou za chvilku brutálně pořádně bolet. Další cvik je tady to jednoduchý zvedání té pánve. Tady u toho cviku se brutálně zapojují hamstringové svaly a ty hýždový svalstvo, ale my to ještě vytuníme tím, že když budete v té horní pozici, tak roztáhnete ty nohy a tím se ještě aktivuje to boční hýždový svalstvo. Uděláte to nahoře v té zatnuté poloze, kdy máte zvednutou tu pánev, tím, že tam budou pořádně zatnutý ty hamstringy, tak ještě víc potom budete muset zatnout ten zadek, abyste roztáhli ty nohy, a uvidíte, že ten zadek vám u toho bude brutálně hoře, takže je to jenom nejenom na ty hamstringy, ale na ten zadek naprosto dokonalý a ideální. Dělejte vždycky třeba 10 opakování, tak abyste to takhle zvládli v těch sériích. Čtvrtý cvik je tady to zakopávání tou jednou nohou. Jednoduše si kleknete, budete držet rovný ty záda, hlavu v prodloužení páteře, a tu posilovací gumu si podle té vaší síly dáte buď kolem kotníků, anebo takhle nad ty kolena. Jednoduše potom budete zvedat tu nohu nad ten zadek.
budete se snažit tam jakoby držet to v tom pravém úhlu tu nohu, protože tady ten cvik je hlavně o tom, abyste zatínali to svalstvo té vaší prdele. Ta guma vám to tam bude výrazně stěžovat, takže opravdu nastavte si tam tu zátěž tak, abyste udělali aspoň těch 10 opakování. No a poslední cvik pro ten váš lepší zadek je tady ten požární hydrant. Je to cvik, který výrazně působí zase na tu boční stranu toho hamstringu a na tu boční část toho jížďového svalstva. Každopádně snažte se tam pořád u tady těch cviků držet rovný ty záda a tu hlavu v prodloužení té páteře. Nepředklánějte se, teda neprohýbejte se přehnaně v té páteři, hlavně v té bederní části, protože se máte snažit držet rovný ty záda. A snažte se tam co nejvíc zatínat ten zadek. Pokud díky tomu zatížení i přesto dokážete nahoře v té horní pozici vydržet nějakou dobu, tak jedině dobře. A zase dělejte to tak, abyste udělali aspoň 10 těch opakování, podle toho tam tu zátěž nastavte. Zase, pokud budete mít tu gumu jenom nad těma kolenama, bude to trošku lehčí, pokud ji budete mít kolem těch kotníků, bude to trošku těžší. Takže tím máme tady ten trénink hotový. Vy jste mohli vidět, že ty cviky na ten zadek a na ty nohy jsou velice jednoduchý. Každopádně, jako popravdě musíme říct, že Aja úplně jakoby není žádná fitnesska, já jsem jí jako musím říct, jako musela dost přemlouvat, aby to udělala, protože ona na to cvičení úplně moc není, jako do fitka nechodí, necvičí. A to všechno, jak takhle vypadá krásně, tak je jenom tím, že se dobře stravuje. Mekáče tak. Dobrou životosprávu, mekáče, KFCčka, prostě to znáte, ale jestli chcete mít štíhlou linii, tak prostě žerte jako Aja, hele. 2 litry koli denně. No, takže tím je to video u konce, ta už nikam zdrhla, protože je prej zima. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, lajkujte to, komentujte to, sdílejte to, rozhodně nezapomeňte na můj Instagram Svaly doma, kde můžete najít nějaký další tipy a triky, jak můžete cvičit doma. A rozhodně nezapomínejte odebírat můj kanál Svaly doma, protože mě tak budete prostě dobrý. Jo? Mějte se krásně a se příště neděli. Těpéro! Já jsem se nezúčastnil, takže tě musím porazit. Tím děláš, jo? Dobrý. Tak jako Svaly doma, že? No tak dáme dřepy teda, tak uvidíme. Pojď na záda, dělej. Kolik vážíš? 50. Dobře. Mám dát ty nohy sem? No, za ramena, takhle. Ježiši. Chytneš se nahoře tý větve. 30. 31. Ty bol sraček. 32. Co? Ty bol sraček. Ty vole, tak se ukaž ty. No, 131. 132. To už jídláš prdel. 133. Pojď na páku. Já jsem tě varovala. No tak to ne. Chlapi, dneska nic nevydrží. That's my favorite song. That's my favorite song.